Ještě několik týdnů si v Galerii moderního umění v Roudnici nad Labem můžete prohlédnout unikátní výstavu Hlava plus sklo. Jedinečná expozice návštěvníkům představuje ta nejcennější díla českých kubistických umělců v čele s Emilem Filou, Josefem Čapkem a Bohumilem Kubištou. Obrazy a sochy do Roudnice přicestovaly ze Západočeské galerie v Plzni, která je v tuto chvíli nemá kde vystavit. Výstavu jsem připravila na základě dvou klíčových otázek kubistické malby, a to takových důležitých témat samotných umělců. Hlava odkazuje, nebo ten název Hlava plus sklo odkazuje k těmto tématům. Hlava, figura, zobrazování figury v kubismu, pojetí člověka, figurální kompozice. Velké téma, sklo, zátiší, postavené na různých objektech, jejich vnímání, vnímání tvaru, transparentnosti. To je obsah výstavy v té první řadě, ale v druhé řadě je to představení klíčových osobností české malby kubistické. Vystavené obrazy a sochy patří k tomu nejcennějšímu, co Západočeská galerie v Plzni ve svých sbírkách má. Po skončení výstavy v Roudnici nad Labem poputují díla zpět do depozitářů Západočeské galerie. Ta kolekce vznikla zejména v 60. letech, kdy instituci vedl ředitel Oldřich Kuba, který se začal soustředit na sbírání kubistických děl. V druhé polovině 60. let vzniklo tedy těžiště této kolekce, která byla postupně doplňována a byla doplněna i současným ředitelem Romanem Musilem akvizicí v roce 2013, akvizicí obrazu Georga Kárse Zátiší se zelenou sklenicí. Výstava Hlava plus sklo bude v Roudnické galerii k vidění až do 9. února. Každý pátek je vstup do galerie zdarma.